Tak. Chcę na taci? Chodźmy to na matakie. Let not... Żeby było na baraki. Ještě ne? Na baraky, kurva. Let nad vodem. Tak a to se vypípá, ne? Určitě. Máš tam pavouka. 3-0, ty vole, to bude úvody chod dělat. No? Já si ani nezalítám po 2-0. Jako máš malo napětí? Jo. Jej! Thank you.
Thank you.